Zdravím vás u první části na můj let's play na hru Call of Duty World at War. A bude to můj druhý teprve let's play, první jste mohli vidět Želevy Ninja. A chtěl bych se vám omluvit za nějaké přeřeky občasné a takové věci. Takže ještě jednou bych se vám chtěl za to omluvit, když se to stane. Takže myslím, že můžeme se do toho vrhnout. A my si zahrajeme hezky první misi od začátku, úplně celou hru pojedeme na regulára, protože nejsem žádná holčička, abych to hrál na easy, tak se hrám na střední. Ale fakt na větší už se ani netroufnu, no, na veterána bych si to fakt nedal. A tak. Ukázky můžeme přeskočit, protože to je nudné. Nikoho to asi nezajímá moc tyhle. Hrajeme za Millera v no to je jedno, prostě jsme v Japonsku v roce 1942, takže během druhé světové války. Jsme druhá mariňácká skupina, nebo místo, no, nevím, jak to mám říct, teďka. Tady zrovna si můžete vidět takovou ukázku, jedna z mála, která v této hře je, to je celkem taková povedená, no. Takže můžete vidět, jak je tady mučijou a takhle. Já tady mám teda sebou pití, Energiák a Sound Monster, takže trochu mi připadá jako Coca-Cola, ale jenom je v tom cítit energy drink. Tak, no ty Japonce hnusný, dobrý, Roubak nás zachránil. Jinak jsem chtěl říct ještě, že budu asi natáčet ještě jiný let's play z Call of Duty teďka. Později chtěl bych natočit všechny Modern Warfare série, jedničku Black Opsu a já tohle z toho World at War, no asi. Nejlepší moje oblíbené Call of Duty je asi Black Ops 1, ale laguje se mi, takže to asi nebudu natáčet, protože je to stažené a je to, nevím, trochu asi blbě stažený jako tohle, protože tohle Call of Duty se mi občas lagne z nějakého nevysvětlitelného důvodu, protože nevím proč, ale občas je tam vidět takovej zásek, jako kdyby, takže tak a nevím ale proč, jako nevím jako důvod. No, a já hraju asi na takových 29-30 fps. Hra mi běží na 30 fps, takže to je v pořádku. Tak akorát pro mě. Když někde by mohl říkat, že to je na střílečky málo, protože fakt jako, ale a zase už počítat, že mám taky starší, nechci ho zase nějako to nechat za rok bych měl dostat noťaz. Na tom bych mohl natáčet už nový let's play nějaký, protože to už bude jako dobrý noťaz celkem mají. A fakt jako nechci toho chudáčka počítače přehrávat, protože to fakt bych nechtěl jako chudák počítač. No. Já se vezmu Thompsona asi, no. A tak no, takže vlastně teď jsme v Japonsku, nebo kde si. Jsme druhá námořní pěchota mariňáků. Už jsem si vzpomněl konečně teda. Jinak na let's play nejsem moc zvyklý, takže moc asi nebudu mluvit. Protože nevím, co mám moc říkat. Takže jako fakt nevím. Můžu se zastřet z kulometu. Ale to je jen drobný detailík. Jinak bych chtěl natočit, budu natáčet let's play po misích. Protože mě to tak prostě vyhovuje. Prostě po misích to budu natáčet. I když to bude na díl sice třeba, ale prostě chci to natáčet po misích. Ale asi po misích, no, jak říkám, takže nečekejte nějaký dlouhý let's play, maximálně do těch 30 minut. Protože Call of Duty má tak mise okolo 20 minut, mise jsou fakt někdy kratší. A je to dobrá hra, ale příběh má fakt krátký, takže
No do 15 partů to dohraju, protože je tady 15 misí vlastně, no. Kdybych to hrál třeba, nevím, tak bych to dohrál třeba jen za 7 partů, protože nebo prostě méně než Modern Warfare, prostě má asi o 3 mise méně ještě. A to dělá ten part, takže tak za 6 partů bych to měl dohraný, kdybych to hrál po 3 misích. Pomoc! No, takže za 5 partů bych to měl dohraný. Ale to už je podle mě zase moc málo, protože kdybych... To je prostě málo podle mě, no. Si to je trošku delší ty let's playe. Protože pak bych zase měl ty let's play krátký a neměl bych co natáčet. Taky jsem přemýšlel, že bych udělal někdy speciál, třeba za několik odběratelů. A že bych dohrál celou hru na jednou. Jako v jednom kuse. Nebo ne v jednom kuse, ale v jednom, no prostě, že bych ho celou dohrál od začátku, bych zapnul Fraps a vypl bych ho až úplně natočím celou hru, což by trvalo. Ale nechtěl bych točit zase tak dlouhé hry, protože tak do těch 5-6 hodin bych chtěl natočit hry, protože zase nechci třeba ty vole natáčet tam Far Cry 3, 2, protože to je fakt hra na 20 hodin zhruba. A ono se mi to zrovna nechce tak dlouho točit. Na to bych si netroufal, ani na to GTAčko bych si už netroufal, protože to už je taky hodně. A i Mafie, podle mě, no. Tam by mě vyšlo nějakých 9 hodin 10, takže to už je fakt dost, podle mě. A GTAčko se nám vyjde na nějakých 24-25 hodin. To dohrál Soky, přesně za 20 hodin to dohrál, takže a mě by to vyšlo jako 5 hodin díl, protože všechno to opakování, já to mám prostě to, mě moc GTA ani jako nějak nebaví, já nevím. Jako, nejsem zase takový fanoušek GTAček. A teď jsem zase doufám nikoho neurazil, protože... Tak. Ale radši nic nebudu říkat, jak říkal Kruvy. Na toho si dívám, ten natáčí Call of Duty a další hry, Alliance vs Predator. A takový, tak on říkal něco taky z takového, že nemá rád Battlefield a pak by se stalo, že by zase někdo říkal něco jiného. Že nikdo nemá rád Minecraft a podobný. Tak radši nebudu nic říkat, abyste potom nepsali zase komentáři, že nikdo nemá rád to, že nemám rád Battlefield a pak by z toho vznikla nějaká kravina. Že byste tam hádali, někdo nemá rád Minecraft a někdo Mafii třeba a pak by už to bylo prostě v prdeli. Battlefield jsem o sobě, musím se přiznat, Battlefield jsem nikdy nehrál. Prosím vás, já jsem debil, to nemůžu vyslovit. Ne, prostě neukamenujte mě za to, že prostě ten Battlefield jsem nikdy nehrál, protože mě prostě, nevím, ale nikdy jsem ho neskoušel. Určitě bych si ho někdy rád zkusil zahrát, jaký to je, prostě nikdy jsem ani vlastně moc nechápu, o co tam jde. Ale vím, že to je něco jako Call of Duty, akorát s lepší grafikou, jiný příběh, delší a není to tak naskriptovaný, jako, což mě trošku mrzí, ale tak jako... A prej teda furt je na tom lepší Call of Duty než Battlefield, takže nevím. Teda poslední teďka, jak byla ten Ghost, takže Ghost byl teďka lepší než Battlefield 4. Ghost je vlastně z minulých roku, hra roku 2013. A teďka není vlastně nový teďka není Battlefield 5, ale není, takže a teď je Call of Duty Adventure Warfare. A to je osobně podle mě povedenější než Call of Duty Ghost. Nevím, jestli jste stejného názoru, ale podle mě to je teda. Protože Call of Duty je fakt dobrá série, ale Ghost mě moc nebavilo. Asi podle mě jedno z nejhorších Call of Duty vůbec. Protože mě vůbec nenadchlo. Vůbec mě vůbec mě ve videích nebavilo. Možná jako zkusil bych si ho zahrát, ale nekupoval bych si určitě, nedal bych za to. Za toho Adventure Warfare to už se vyplatí dát. To je prostě příběh víc propracovanější a prostě má takový, je to okořeněnější. Prostě to Black Ops bylo taky dobrý. Ty Black Opsy, protože to bylo taky z Moderna a to Ghost tohle je vlastně jak Modern Warfare. A to Modern Warfare už byly 3 díly a jak už je toho dílu hodně, prostě tak to lidi nebaví, protože to je furt dokola. A přes tuhle debilní část se nemůžu zase dostat. Tu část mi se nesnáším.
Je to nejhorší část tato z té mise, protože tady je to prostě úplně těžký se přes ně dostat. A vždycky mě zabijou granátem nebo něčím, protože oni tady dělají ty vlastní mrtvoly a to úplně na houby potom, no. A koukám, že vůbec nepiju, ale teď nemám čas na pití. No a došly mi všude náboje, jako v minulým. Jako minule, když jsem to hrál. Tak si tady nevezmu katanu a budu tady ty vole debile. Neumírej, prosím. Kde jsem vzal Thompson náboj, nevadí. Jsem rád za to. Jo, ale umři. Tady mám všichni tomíky, že? Tady katanu si vem, jako Black Opsu, jako Black Ops 2 a buď jako ten, jako Remendance, nějak tak debilně se jmenoval, Medendance, nebo nějak tak, Remendance and blablabla. A on prostě úplně měl rage, že chtěli zabít tu jeho dceru Josefínu. A tak chytil rage, protože ho svázali a on úplně ho odpoutal nějaký chlap, on ho úplně potom chytil za krk a úplně ho mlátil do hlíny, 3krát mu dal pěst a úplně zdechl, pak ukradl katanu a on tu byl úplně skripty, prostě ty jsi do něj, a to byl úplně zpomalený záběry, ty jsi prostě úplně chtěl rozseknout a to bylo úplně vidět, jak to z toho vystříká krev z toho člověka, to byl úplně zpomalený záběr, to je hnusný jako. A i když střel, to byl úplně hnusný a ty jsi byl celý úplně od krve, ty kurvo! Co to je, sakra? Já na to seru, na to Call of Duty, to je kravina. Nesnáším tuhle misi, to je nejhorší mise, ona nejde mi udělat vůbec. To zase bude dlouhý part, já jsem ho chtěl do 15 minut, do 20. Bylo zase 30 minut, do prdele. To je Call of Duty vždycky. To je nachtn mise, to je nejhorší mise ve hře, tohle. Ne, není, ale tak tady vole, piča, tady je nábojů jak na hovado málo. Tady bys tím nezabil ani americkou vojenskou divizi, ty vole, protože... Co to tady furt těch... Oni se rodí jak nějaký myši, nebo co, ty vole. Oni jsou jak králíci, vole. Říkal Joe Mafii, vole, o černochách. Máš sedu na to, já toto proběhnu a tam házil granáty. Šuldo, umří. Co to je pořád? To není možný, já ten mikrofon normálně spolknu. To je rage prostě, lidi, nejsem rageovství, ale pak když už to děláte po pátý, už mě to šuká. Štve, dobře, nebudu sprostej. Ale fakt, to je nejhorší mise, tohle to snad. Nebo co? A přitom je to i první mise, ježíš. Jak ji nemůžu dát? Teď jsem to vždycky, teď Call of Duty, mě to samo psal, abych to dal na regulára. Kurva, tady nejsou náboje prostě, tady je nouze o ammo. Zasraní Japonci. Furt granáty samý, vole, vyrábějou to za 5 minut, protože oni všechno vyrobijou za 5 minut a mají to víckrát než my Češi, který to vyrábějou za 10 hodin. Mají to 5krát víc, ty vole. Prostě, vole, oni tady vyrábějou všechno rychle, kokotina v zákopech pičo z lián. A z lopuchů, vole, protože kokoti, vole, nemají zbraně. Ale to tam vyrábějou z klacíků snad, ty vole. Zasraní Japonci, ty vole. Nesnáším to. No a zase, hej, oni ty granáty si snad berou někde v prdeli, nebo tady mají někde, vole, tunel zlata, vole, tady mají někde tunel Thompson, nebo co. Tunel granátů, vole. A ty vypadni. Už mě štvete, hoši, všichni mě tady štvete? Nebo něco sprostějšího, ale nechci být sprostý. Takže řeknu štvete. No konečně se přes tu debilní část dostal. Mohl by být checkpoint? Granát, kurva. No prdele. Nebudete, tady to je strašný debil s tím kulometem. Ty vole, já jsem grupážník. Do prdele. No nejde. Život je jen voda. Jseš debil. A nebo ti hrabaší mezi nohama. Co to je, ty vole? Kulomet, skurvený kulometník. Ty vole. Ani nepřeskočí nějakou kládu, která je větší než moje, vole. Nedělám si prdel, já tady mají staračky už, dobře. Tady toto se mi líbí, no dobře, mám to, toto F-knou, mám to knifenout. Oh. Mám to knifenout. A
asi. Prej nejlípe to bude, když to knifnu. Tak jo. Studí to, kurva. Ty něco kouslo, ty vole. Co to? Ty jsi debil. Totální. Ach jo. Hej, to nemůže být z těch... Ty vole. Nevím. Co? Nesnáším Call of Duty. Ne, dám si srandu. No to vždycky štve lidi, když to... Nejde. Dobře, rozpíchni to. Teď je voda. Mně se vždycky udělá z energetikáků jíráška poslední dobou. Nevím, co to je. Teďka na pusy, no to je jedno. Takže já jsem pusil. Dám si srandu. Doufám, že už za chvíli konec mise, protože už se mi to fakt zdá, že to točím nějak dlouho. To už bude minimálně 20 minut, asi. Nebo se tam podívám, bude to 15 teprve, ne? Se mi vždycky tak připadá dlouho, podle mě. Já se totiž bojím, že mi dojde místo, ale snad ne, snad to bude v pohodě. Mám toho dost, mám 200 GB skoro, no teď už jen asi 150 něco, a to je hodně ještě. Tak umři! No vidíš, jak jsem poslal. Kde seš, kámo? Nevím. Jo, tohle mám udělat vlastně. Planting. A jak střílí, vole, nemůžu se trefit, nebo co? Co to je, robaku? Ty myslíš prostě... Vy jste kokoti, vy se bojíte být venku, nebo co? Vy jste prostě... Čus, zdraví vás tady Kinimod. Nedělám si prda. A teďka, že je úplně skripty. Já prostě neběžím vedle toho okna, on to tam musí běhnout. Chlap s mačetou, sekne do mě prostě. Půl tam epicky zabije, Sullivan. Nebo kdo to je, robak, nevím. Sullivan, no, Aigu. Teďka po mně nás jdou, dal mi pistolku, dal mi karabinu, nebo jak, Nambu. Nambu, to je divný jméno. A sorry za to brknutí, jenom trošku. To není hezky, ne. Čau hoši, máte se? Já doufám, že jo, protože já jo. Ještě, že mám mambu. Čus, doufám, že se vám ten let's play líbil, pokud ano, nezapomeňte dát like a my se uvidíme. U čeho se uvidíme, no nic ničeho než u další japonské mise. Ještě se podívám na ukázku a tak to přeskočím, protože mě to sere. Ne. Kurva. Escape. Strel. Aha. Tak jo. Příště se uvidíme v misi s názvem Little Resistance. Budeme v roce už 1944, takže o 2 roky později. Tak jo, doufám, že se vám toto video líbilo. Pokud ano, nezapomeňte dát like, odběr a komentujte videa. Pište mi různé komentáře, co bych měl třeba vylepšit a podobně. A my se uvidíme u nějakého dalšího videa. Zatím čus. Jo, a pijte Monster Assault, je to cool.